všichni! Vítáme vás u pokračování číslo 3 od naší hry Urban Chiller Hero. Je to vibe coding, snaha naprogramovat něco vlastního. Pojďme na to. Takže vy jste si už všimli, že tohle je už nové, protože od AI můžeme udělat takovou už novou, že ta postavička už je více realistic, než ta pixelated. Samik se snaží říct, že jsme upravili hlavní menu, přidali jsme na pozadí město, ve kterém se potom budeme pohybovat a udělali jsme logo našeho hlavního hrdiny, což je vlastně takový trošku podobá jako Samíka, jen málo. OK, ale co budeme dělat teďka sami? Já jsem si všiml, že když jsme minule přidali možnost střílet do všech směrů, tak se z nás stal takový neporazitelný hrdina. A to si myslím, že není dobře. Tam potom není žádný challenge. Takže musíme reload. Reload, přesně tak. Uděláme omezené množství nábojů a budeme muset ty náboje jednak sbírat a taky dělat reload, protože třeba do pistole napíšeme to tak, aby pistol mohla střílet maximálně 8 nábojů. 8 nábojů a pak dáš reload. Věř mi, bude to lepší, myslím si. Pojďme to napsat. OK. Dobrý, to byl dobrý nápad. Player can shoot max 8 bullets in a row. After that, a tohle bude dlouhé video, protože budeme muset čekat. Load the ammo by pressing R key. Add the tak jak to bude? Beijing. Player has only 8 rounds and he needs to find another ammo in the game. Tak vždycky to trvá strašně moc času, jo, takže musíme... My uděláme střih. 3, 2, 1. Tak jsme zpátky. AI udělalo to, co mělo a my si jdeme podívat, jak se to promítne do hry. Jinak, my jsme přidali i do hry i hudbu, takže teoreticky chceš si to vyzkoušet? Pojď, zapneme si hudbu a jdem na to. Ale tak můžeš použít ale meč. Tady máš náboje, už máš jenom 7. Meč samozřejmě můžeš použít, ale je to těžké. OK. Našel jsi předtím náboje, dobře. Tak jo. 6, 5, OK. Už to je takové jednoduché, co? Ale dej zmačkni R, jestli máš reload. R. OK, reloading. Počkej, já se tady budu filmovat. Dobře, Každý to zkusí, já. Však to budou taky. Nice. Okay. Tak, už myslím, že by se mohli přidat nějakou animaci. Jak ten AI zvládl udělat, jak tyhle ty domečky prostě nějak světí, myslím si, že by to zvládlo, jako to udělat v té opravdové hře. Tohle pozadí se ti líbí víc? Víc než to, co máme teď. Tak počkej, dobře. Tak když se ti líbí tohle pozadí víc, tak můžeme napsat please implement the menu background city into a gameplay loop. OK. A jenom ty zadní domečky nebo i ty přední? Ty přední můžu. Jo, dobře, tak jo, uvidíme. Takže zase 3, 2, 1. Takže jsme zpátky. Jsme zpátky, podíváme se na to, jak se podařilo implementovat tohle pozadí z hlavního menu do herního světa. OK? Tak. Not bad. Not bad. Tak, dobře. Not bad. Tak, už nemám náboje, OK. Čekaj, schválně, jestli jsou tady ještě ty heal potiony, nebo jenom na heal, OK. Teď hraju já, třeba náboje, OK. Reload. Uděláme reload animaci, protože zatím se to jenom tak zmačkne písmenko. OK, dobrý. Pojďme. Já bych chtěl, aby tam byla nějaká reload animace, že když musíš reloadnout náboje, tak aby ten hrdina jako něco udělal a taky, že náš hrdina má
zelenou katanu, prostě, jako by to bychom trošku měli upravit, OK? OK. Update, nebo spíš takhle. Create a reload animation And when player presses says R. Tak a teďka and update the player socks. Dík. The player sort to have glowing green neon color. Tak jo, takže my to pouštíme a 3, 2, 1. Takže jsme zpět, tak jo, chtěli jsme udělat reload animaci a opravit, vylepšit, trošku změnit podobu našeho meče. Tak jo, pojďme na to. Let's go. A já jsem si všiml, že vždycky náš obrázek od tohoto Je trošku jiný, že? je vždycky Je nějaký. dobrý, ne? Jo. To líbí. Ukáž. Nice. Dobrý. A reload animace, ukáž. Jo, musíme najít náboje. Aha, čekaj, to je pravda. Přece nemůžu reloadovat, když nemám co. OK. A teď. Ukáž. OK, dejme tomu, že to pro začátek stačí jako reload animace. Tak, co bychom vymysleli teď sami? My jsme chtěli jít toho velkého bossa. Takového bossa. A já bych si myslel, že bychom napsali tomu robotovi, že když zabijeme všechny ty monstra, tak nám to řekne ta šipka, kde musíme jít. Ne, on se tam někde spawne. On se tam někde spawne, Okay. a bude i větší a bude to zombie. Okay, tak jo. When player defeats all of the enemies, Monsters, můžeme říct. to je jedno, big chungus, The big boss will appear for player to defeat. A ten boss bude zombie. The boss, počkej, napiš, dej to pryč. No a počkej, co chceš? The boss will be a big zombie. Můžeme tam psat. Big zombie. To udělá akorát to, že vezme toho malého zombika a udělá ho většího, to bude nuda, ne? Já jsem dal tady, ať zkusí navrhnout, jak by mohl ten boss vypadat, OK? Please design the boss to fit in the cyberpunk universe. Tak. Takže 3, 2, 1. Tak jsme tady. Běž, pozor na ruce, OK? Don't poke my eye. Jo, ale ale musíme jako porazit první všechny. Já si dám záležet, nebo ty to chceš zkusit? Já to chci. Kdo si myslíš, že je lepší hráč? Já zkusím. Si zapni hudbu, jestli chceš. Ne. Okay. Okay. Myslím si, co chci udělat, že zkusit zabít to asi ne, to asi nevyjde. What? Ty jsi kliknul někde špatně. Nevadí, dáme reload. Dej, teď já. Ty si prostě myslel svoji šanci, no teďko nech... Ale Počkej. Tak. Chceme to vidět. Tak to jsem zbytečně sebral. Zabil jsem ho? Asi jo. No! Yes. Chceme se naučit lépe střílet. OK, ammo. Another ammo. OK, reload. Nice. To ne, ale ty si tam Si nechám náboje na duchy. Yes. Dead? Jo, to jsem přesně chtěl. A teďka pozor. Ty si tam myslel duchy. Já vím, já se vrátím. Stejně nebudu. Použij pistol.
Ok, já mám. Dobrý, to jsou 2, tak teďka jde spadnout. Don't. To se nedostanu už, ale. Zkus. A jo, double jump. A ty jo. Oh my god. Co? Bro, kde je ten duch? To už je moc daleko. Let me try. Musíme to čistit hned, ty, ale zase blbé, že šetří si náboje. To zkus toho zkusil sundat takhle, ano. Okay. Ammo? Or? Dobrý. Těsně, střelost do budovy. Jo, Teď. ale pozor, no, tady už by se pak nevrátil, to je. Zůstaň tady. Tam podle mě, když zkusil střelit, odsaď nějak, nebo se ještě vyhopsni tam, tak. Dobře. Dobře. Já jsem si myslel, že jako... Okay, jo. Jo, jak... Máme jenom jeden náboj, tam budou náboje, podle mě. Ne! Ok, ale odsaď tam pak skočíš, takže když budou náboje tam někde. Dobrý. Ještě pojď tam. To už nejsou nikde náboje, tak jsme cooked. To jsme koukli? Jsme cooked. Takže to je chyba v herním designu, že tady je nedostatek nábojů a my nemáme jak jinak zabít tyhle zbývající duchy. To budeme muset nějak vyřešit. Tak jo, jdeme... Okay. Možná je šance? Šance? A dobrý trap. Ředím jim více nábojů, aby tam dali. A více jak těch healy. A teď tam byli zombici vůbec? Já jsem tam skoro žádné neviděl, že? Ale byli. Byli tam? Byli tam. Jo. Můžeme to dělat tak, že mrtví zombici z nich padnou náboje. Co? Tak jo, fajn, to je. Dead zombies spawn ammo. 3, 2, 1. Tak, jsme zpátky. A teďka bychom měli získávat z mrtvých zombíků náboje. Tak to jdu zkusit, jo? Okay. Aha, nebo já chci zkusit. Tak jo. Tak si dej si full screen, to bude lepší. Tak. Dole meč? Nebo co? Teď máš meč a C-čkem změníš na zbraň. A jo, nechci meč. Okay. Dobře, Yes. dobře. You suck. Dobře, už to vychytal. Yes. Ammo, nice. Počkej, už mám ammo. No? Don't die. Ty jdeš střílet? Tak to bylo. Tak to bylo kruté. A to jaký glitch? Já nevím, co to bylo, že si umřel instantně. Musíme dávat pozor. Ano, dobře. Okay. Si katánu. My luscious katana. Prosím, healing. Yes. A to dává Ten heal bychom mohli trošku navýšit, no. Dobře. Máme ho? Tohle bude mnohem těžší, než to vypadá. Ukáž, teď je my turn. Dead. I'm dead. Oh my god, it's so difficult. to bude neskutečně dostat se do toho bossa. Naboje. To je asi jsme stvořili monstrum. Já chci uvidět toho velkého.
čípka. Ne. Sakra, už se nemám emo. A tady je to, kde jsi předtím zemřel. Dobrý. A but I did it. Reload. Reload. He's dead. Level 1, what's your emergency? I'm dead. Počkej. Radši by Co se mi říkáš, že zemřu? Ne, nedělej to. Okay. Proč bys to počal? Reload. Yes. Yes, 500. Prosím, nemůžu. Tak musíme dát to. Crates budou dávat health a zombies budou dávat ammo. OK? Počkej, to je poslední? Nevím. Okay. Víme, že boss funguje a bude to asi chtít ještě nějaký tuning. Tak zase příště. Čau.